Hrad, Martina Šmitová Vestřelka. Vítám vás, bohužel jsou byli pozváni hosté, zatím tedy někteří se už omluvili, že jsou nějak nemocní, zatím nedojeli, pak přijeli, pak volali, že přijedou později, tak já doufám, že se přece jenom k nám teda dostaví. Co se týká programu Valné hromady, tak je prosím vás, pak bude tady tedy kratičký program kulturní žáků ze základní školy ve Střelkách. No a pak bude výroční zpráva, co se za období občanské sdružení pro záchranu proti barvím ve Střelkách. No a pak dále je tady, jestli přijdou hosté, taky vystoupí hosté a potom bude zpráva revizní komise, pak navrhneme, protože je období tříleté, kdy je výbor se volí, takže ten starý výbor odchází a bude, je tedy, jsou nominováni členové na nový výbor, takže to musí Valná hromada podle starého schválit, no a pak diskuze a tedy jako usnesení. Tak to by bylo, prosím vás, na to zahájení dnešní Valné hromady. A já zvu žáky s paní učitelkou Šušvíkovou na vystoupení. Protože probíráš ten život zas a zas.
Vždy, když se vracíš, je to krásná věc. Za mnoho let už jen sem na kopec na hřbitov zajdeš, kytku položíš, zamáčkneš slzu, nic však nezměníš. Ale i to vždy k životu už patří. Život a smrt jsou praví rodní bratři. Kytičku položíš a rozhlédneš se kolem. Chřiby tě vítají, sady a zahrady. A majestáty soch hlídají poklady, co lidská ruka jen tu dokázala stvořit. A nám tu zůstává po celé generace to krásné dílo chránit a nebořit. Aby i naše děti tu mohly s pýchou stát a říci si, to je má zem, můj kraj, má obec, místo, které mám tak rád.